No, Spartani už vědí, že budou hrát derby doma a v případě rovnosti bodů po konci nadstavby získají titul. Tak to je to velká výhoda, tohleto vědomí, a nevýhoda pro Slávy? No, já myslím si, že ano, že Slávě chtěla dosáhnout toho, aby se derby hrálo v Edenu, ale pořád jim jako věřím, že to zvládnou. Pořád je hodně zápasů na to otočit na svoji stranu a doufám a věřím jim, že to zvládnou. Martin, jak to vnímáš ty, tu pozici? Derby je na Spartě Tutově, no? To je výhoda samozřejmě pro Spartu a tam je dost zápasů, jako tam se, tam Plzeň, jako tam jsou dobrý mužstva, tam se může zamotat jako cokoliv, jo, ale 4 body už je takový jako komfortní, docela komfortní náskok a hlavně oni, kdyby prohráli Sparta ze Slaví, tak furt mají ten bod ještě, že jo, takže tam je to, vypadá to jako pro tu Spartu líp, no, samozřejmě. No, no a Sigma vlastně překvapila. Je to o tobě teď hodně, jo? Protože vypadalo to, že jste úplně dole. Minule jste si pomohli výhrou v oslabení. Byl to takový ten zlomový bod? Jako cítil jsi to, tu sílu týmu najednou i teď před zápasem v Edenu? Myslím si, že to určitě zlomový bod byl, jako protože kluci už neměli kam uhnout v tom zápase s Jabloncem, když jsme vlastně o 28. minutě šli do 10. A tam se v nich, tam poznali, že mají v sobě velkou sílu. To jsou ty rytíře, jak mu o tom mluvím, a myslím si, že vlastně o to nám jako trenérům jde. Myslím, že jako trenér už to taky pak budeš vidět, vlastně dostat z těch hráčů tuhle jakoby schopnost se postavit i třeba na Slávy, protože to bylo fakt jako velký kolotoč. Slávia pro mě hrála dobře a my jsme jako takovým jako vítězství ducha, bych řekl, že to, nebo pro nás to je vítězství ducha, ta remíza. Se obracíš na Tomáše. Tak kolega, trenér. Možná by byl jako dobrý asistent, že by mohl být tvůj, co? No, určitě, jo. No, asi v začátku možná, jo, ale pak jako už bych chtěl být jako i sám. Jako. Sám, ale tomuhle rozumím, co říká trenér, že, nebo kolega. Kolega. Samozřejmě ten zápas s Jamlucem, to bylo jasný, to byla podle mě povinná výhra, a pak jdete na Slávy, že jo, tak tím způsobem nemáte co ztratit a jdete si zahrát fotbal, ale kluci k tomu přistoupili perfektně. Teď je otázka, kdyby se nehraje, kdyby Slávy neudělala takovýhle školácký chyby, jak by to vypadalo, jo, ale to už je kdyby se nehraje. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.